Vydala se směrem do Grébovky. Představovala si, že třeba potká barona tam. Půjde proti ní úplně stejně jako ten neznámý muž, jenže to bude on. Spatří ji, zastaví se, ona také, pak se k sobě rozeběhnou a padnou si do náruče. Jako ve filmu, až tak to bude velké, až tak to bude dojemné.